Krizový štáb Plzeňského kraje po týdnu opět zhodnotil situaci v nemocnicích, počet odhalených nových nákaz a průběh očkování v kraji. Přestože dochází k růstu počtu nákaz, počet hospitalizovaných pacientů v nemocnicích v tuto chvíli stagnuje. V této chvíli podle očekávání nám přibývají počty pacientů tak, jak jsme očekávali. To znamená, že ten nárůst je pomalý, ale přesto tady je. V našich laboratořích, tak jak jsou testy vyhodnocovány, tak dnes již převažuje právě mutace Omikron, je to více jak 50%. No a zároveň jsme hodnotili situaci, která je v našich nemocnicích. No a v nemocnicích máme v tuto chvíli 101 pacientů s covidem, s tím, že jich je 76 ve standardní péči a 25 je na intenzivní péči. Při aktuálním vývoji nákazy v populaci a s ohledem na vysokou nakažlivost mutace Omikron lze ale očekávat ve druhé polovině týdne značný nárůst případů. Plzeňský kraj proto apeloval na důležité podniky a instituce v regionu, aby se připravili na krizovou situaci. My jsme minulý týden na krizovém štábu přijali určitá opatření pro sociální oblast, pro naše školy, ale také pro velké firmy a dnes jsme zkonstatovali, že proběhla jednání v gesci pana náměstka Špotáka nejenom s pobytovými zařízeními sociálních služeb, ale také s terénními službami, kdy tedy jsme zkontrolovali připravenost krizových plánů. Kraj se zabýval možností krizové situace také v rámci složek integrovaného záchranného systému.